červí. Teď super, že zase budeme pokračovat s tím stoupání. Ano, ano. Přesně tak. Já jsem měla minulý týden supervizi s Markétou, tak tam jsem probrala ten druhý případ. Teď jsem spadla tady ta paní na tebe zase. No. To je prima. Bych to využila. Zajímá. Ta paní mi totiž začíná dělat starosti a mám pocit, že už jako co konzultace, to bych užívala supervize. Ale přibližme to trošinku jenom dvěma větama na tom výboru a co jsme řešili. My jsme naposledy jsme řešili, jestli můžu od toho nařešení orientovaného, kde mám pocit, že to nešlape, jestli můžu zkusit tu narativku. Bavili jsme se o tom, jak tu narativku, ty jsi mi dával nějaký typy. Konkrétně tam mě zaujalo, když jsi mi radil ty kapitoly o tom jejím životě s bolestí, toho jsem se chytla. Chapters of my life. A tam to nabralo strašně jakoby zajímavý spát, zajímavý obrat. Tou narativkou musím říct, že jedna, která mám pocit, že opravdu nevím, co k tomu řekneš, ale opravdu můj dojem je, že ta narativka je pro tu paní příjemnější v tom, že se necítí jakoby někam tlačená, že musí jít dopředu, že to tam jakoby odpadlo. Odpadlo to tam takový to, z čeho ona měla obavy, že se jí snažím nachytávat na švestkách, což jakoby se nechtěla, ona to tam vnímala. Jako, že dělá chyby, jakoby na chybách. Že dělá, ano, ano, ano. Tak to tam odpadlo. Začaly se tam rozkrývat i zajímavé skutečnosti, o kterých já jsem do té doby vůbec netušila. Ta narrativka tomu vlastně dala prostor zůstat v tom, řešit víc tu situaci. A měli jsme od té doby tři konzultace, od té naší poslední supervize jsme měli tři konzultace. Na té první konzultaci po té supervizi naší jsem vůbec jakoby začala zkoušet tu narrativku, rozvíjet ten příběh, trošku nějak se v tom začít orientovat. A na konci se mi právě dala ten úkol těch kapitol toho života s tou bolestí. Takže to jste neprobírali ty kapitoly spolu, ale jako... Já jsem jí to dala za úkol, aby je vymyslela a přinesla na další sezení. Jenom ty názvy jako, jo? Jenom ty názvy, přesně tak. Což paní teda poctivě udělala a ta paní mám strašnou spoustu otázek, to se nemůžeme vejít do té hodiny naší, ale přinesla je na to další následující sezení a tam jsme si o těch kapitolách povídali. Ona mi řekla ten název a pak jsme si povídali o tom, co se pod tím názvem jakoby skrývá. Trošku tam, já sama za sebe mám třeba takovou otázku, co mi z toho vznikla, jestli ta konzultace byla opravdu kvalitní a užitečná a vůbec jakoby dobře provedená systemicky, protože, abych byla upřímná, tak to byl spíš jakoby monolog z její strany, jo, že opravdu povídala o těch kapitolách, já jsem se sem tam doptávala, když mi nebylo něco jasný. Ale úplně, jako by jsem si říkala, je tohle toto ono, opravdu je to víc o monologu. Já jsem sice získala strašně užitečné informace, které jsem se hned chytla, ale jestli to bylo jako... Máš pocit, že jenom reprodukovala to, co jako dávno ví, anebo skutečně jako vymýšlela, vzpomínala se? No, myslím si, že víc jakoby vzpomínala, víc o tom přemýšlela. No. Protože i ona jakoby byla překvapená z těch mých reflexí, když jsem tam zaznamenala právě takový dva rozporní body. Jeden ten bod byl ten, že jsem opravdu stála v úžasu, že ta bolest nebyla vždycky. To byla pro mě nová informace. Jo, my jsme, doteď jsem měla za to, že ta je od jak živa tady, nikdy nebylo jinak. Tak to byla první taková. Můžeme jako sparking moment, jo. Akorát jsi byla v úžasu a ona to nějak zužitkovala. Jako, přišlo mi, že je to první takový pozastavení taky, že si uvědomila, že ten život, který její jakoby se skládá ze dvou částí,
toho života před bolestí a života s tou bolestí. Jo, že to možná taky do té doby zpívalo, že tady to bylo takový bezmíný. To vytváří rozdíl taky, že na napětí vlastně v tom příběhu. No a ten právě k tomu se dostane. A druhá věc, teda, kterou mi dala tady ta konkrétní konzultace, kde povídala víceméně jenom ona, takže i v tom životě s tou bolestí bylo období, celá jedna kapitola, která jakoby, kde ta bolest nebyla dominantní, takhle. Ta bolest tam byla, ale nebyla natolik dominantní, aby se jakoby odrazila v té kapitole, jo? Takže to jsem si říkala přesně vám, to jsou dvě zjištění pro mě teda úplně nový, o kterých jsem jakoby vůbec netušila, nevěděla. No a první, co mě napadlo teda, chytit se toho života před tou bolestí. To jsem si říkala, ježiš, to je úplně jasný, já jsem to měla úplně nalejnovaný. Kde ta bolest nebyla dobrý? Kde ta bolest? No a jsem říkala, to prostě to, takhle jsem to měla nalejnovaný, to jako pojedeme, máme to tam, byl nějaký život bez bolesti, ono to šlo. A takže mě nenapadlo nic jiného, než jí dát pod tvojí inspirací jakoby další úkol a vypracovat teda kapitoly toho života před bolestí. Jak vypadal ten život, než přišla ta bolest? Opravdu jsem byla přesvědčená o tom, že to jako bude bezvadný, že ona přijde, my najdeme konečně ty výjimky, my najdeme zdroje a prostě pojedeme. Nicméně paní opět přišla, opět s vypracovaným úkolem perfektně, to jako nemůžu říct, ona je na to poctivá, ale když začala povídat o tom životě před tou bolestí, to bylo zhruba do nějakých 20 let věku, tak mi z toho běhal vás po zádech čistě lidsky, když to řeknu takhle. Jo, ten život ona popisovala opravdu jako strašně nešťastný, sklíčený, osamocený, pod vlivem nějakých autorit, kterým se musela přizpůsobovat bez svobody, bez možnosti rozhodnutí. Až mi prostě jako chtě nechtě vyvstala ta otázka, když jsem to tak slyšela. Říkám, jako když by to takhle měla teďka zhodnotit, když si takhle to má, jakoby, co bylo lepší, jestli ten život bez té bolesti, nebo to, co má vlastně teď s tou bolestí. Tak paní řekla, že se zamyslela, opravdu to byla taková jako bolestná, těžká chvíle, ale upřímně přiznala, že to, co má teď, je lepší, než, co lepší než to, co bylo tenkrát. Jo. Já bych si teda přímo vnucuje otázka na to tenkrát, když to má být život před bolestí a to není trápení, co mi popisujete. No, no. Čímž bych trošku porušil tvoji strategii, hledám výjimku. To, s tím záměrem já jsem do toho šla a ale jako dekonstruktivní, když teda otázka, a to není trápení s mým dívem. No, tabene mi to potvrzuje, ještě mi říká, že to bylo vlastně horší. Ještě horší. To mě, jako by mě to vůbec nejdřív nenapadlo, že by mohla ona přijít i tady s tím, jo? No, to musím říct, jo. Ještě jsem se s tím nesetkala, tak mě to rozbourala. A to máš za to, že ti nebyla dost málo, ta jedna výjimka, že dokonce i v té kapitole, kde je bolest, ano, přesně tak. Nebyla dominantní. A co tam teda bylo dominantní? A co tam teda bylo dominantní? Nicméně teda já jsem to jenom vždycky tak, jak tady máme s Markétou čas, 10 minut se mi vždycky věnuje, zeptala se, jaká byla ta konzultace, jestli něco vyvstalo a v tomhle tom se mi docela věnuje, což jsem ráda. Jsem se jí o tom zmínila, protože jsem teda byla i v šoku tím, že mi úplně zbořila ten můj plán, to já jsem nebyla připravená, tak jsem to vychrlila na Markétu. A Markéta mi řekla, že to je poměrně důležitá informace z jejího pohledu, poměrně zásadní, že možná i dobře, že jsme na to přišli, že v tom případě, v tom jejím předchozím životě prakticky není kde brát výjimky a zdroje, že to je paní, která se pohybuje vlastně ve dvou peklech, přičem si vybrala to peklo menší. A řekla mi, že i to má své specifika práce, že by chtělo se o tom trošku jakoby pobavit. S tím jsme to ukončili, že to necháme na supervizi, nicméně na té poslední supervize dopadla jinak, měli jsme něco jiného. A mě to teda zůstalo v hlavě. Musím říct, že na té poslední konzultaci s tou paní Cikánkovou, která byla před supervizí,
já jsem byla taková trošku nervózní a svázaná a říkala jsem si, krucinál, tak já vím, že stojím před něčím obtížným, ale nevím, jak s tím manipulovat, co já teda mám vlastně dělat, jak mám tu práci směřovat. A necítila jsem se úplně dobře v té konzultaci. Bo často se máme? Ta poslední konzultace, počkej, že já musím dohledat tady zápisy. Partnerovi, už to vidím. Tam jsme řešili partnera opět, já vím, že už jsem to taky s tebou řešila na jedné supervizi, ale tam já jsem teda taky nějak reflektovala, že tam vidím posun a změnu i v tom životě s tím partnerem, protože když přišla, a já jsem to řešila i s tebou na jedné té supervizi, tak ten život s tím partnerem byl pro ní problematický, že se nedokázala prosadit to, co ona chtěla a trošku to připomínalo ten můj život před tou bolestí, když jsem se poptávala, že neměla tu svobodu, nemohla se rozhodnout a teď mě vyprávěla zase nějaký drobný příběh a že zase nebyla spokojená a tak jsme to řešili a já jsem tam reflektovala, jako, že tam vidím změnu a vidím tam posun a vidím tam rozdíl, že ona jakoby se stěžuje, že ten partner jí neposlouchá a nerespektuje její přání a dělá si, co chce. Ale ten partner přitom neudělal, co chce. Tam šlo konkrétně o nějakou sedačku, že chtějí koupit a ona chtěla už tak, ona tu třeba černou, partner chtěl bílou. Černou jí zavr, že se kupovat nebude a tak. A tak jsem se jenom zeptala, říkám, takže máte tu bílou teda v tom případě? A říkám, ne, nemáme. Já říkám, aha. Takže partner nekoupil teda ani tu bílou, kterou chtěl on, tak ji nekoupil. Takže to není o tom asi úplně, že si udělá, co chce. Vlastně nějak vnímá vaši nějak to vnímá, zastaví se teda dobrá, není po vašem, ale ani ne po jeho, nějak se zastaví. Takže jsme hledali, jak je to v jiných situacích. Jestli jsou teda nějaké situace, kde je opravdu potom partnerovo, jestli by si vzpomněla. Nebo je to jenom její pocit, jak ty situace teda vždycky dopadnou. Podle koho se teda nakonec nakoupí, kdo to rozhodne a tak. Takže to bylo téma té poslední naší konzultace s tím, že já jsem opravdu docela tohleto téma chytla ráda, že jsem se nebyla jistá v kramflecích jít tady do toho. No. Může, ne, nemusí, ale napadá, může v tom být její strašidelný předpoklad, který ji pronásleduje, že si nemůže žít svůj život podle svýho. Protože nemá dost silný hlas vůči ostatní, takže ostatní si dělají to svý, nevnímají, takže samozřejmě, že i ten partner takový je, protože tak to ve světě chodí a s tím se holka směř, pak mám ale bolest. Taky. Jo, že tohle, že jo, že vlastně, jakoby ona hodně sedí v tom svým předpokladu a ne, nevidí, jak, ty to, jak to je vlastně doopravdy a ty si hezky na to navedl. Že vlastně on ale neudělal něco svýho proti ní, on na ní reagoval, což je hrozně důležitý taky. To. A, takže jak to rozumíte? Jo. Ty se ptáš zase teda než tou cestou rozšířit ty výjimky, podívat se i na její situace. Říkala jsi na začátku, že máš hodně otázek, mě se teď teda taky vyhořujou. Jako, totiž, jo, teď já totiž váhám, že jo, jestli máme se bavit o těch strategiích. A nebo využít toho, jak to i upozorňovala Markéta, že vlastně my neznáme úplně její motivaci změnit si její život, aby jsme jí nepomáhali s něčím, co ona až tolik nechce nebo nemůže zatím.
si představit. Tudíž já jsem pořád zaseknutý v tom, co jsi říkala předtím, v té výjimce, že i v bolestní kapitole nebyla bolest dominantní, co tam teda bylo dominantního. A ještě víc v tom, že ta minulost před bolestí byla vlastně ještě horší. Takže to bych teda se pořádně rozlínul, co může být horšího než tahle bolest, co bylo horšího v tom vašem životě tenkrát, než máte dneska. Jo. A možná teda taky k ty otázce, k čemu je ta bolest teda dobrá, když je teda lepší, než co bylo tenkrát, tak je taky na ní něco dobrýho, asi ne všechno, ale taky na ní něco dobrýho, může být taky na ní něco dobrýho. A tohle bych já na tom místě zkoumal spíš, než hledal ty výjimky. Protože tam je citlivá věc, že vlastně proč na to máme dělat. Jaká je naděje, že se její život zlepší. K tomu ona musí nejdřív uvěřit, že má nárok na šťastnější život, že to vůbec představitelný a pak teda provedí. A rozšiřování výjimek jí, no, taky se dá říct, jo, ale ne úplně tak silný se mi zdá, jí pomáhá zmotivovat se a uvěřit v ten lepší život. Že se teda podívá, no, bylo to tenkrát lepší, nebo dokonce to bylo horší. Jo. Taky se mi zdá, že trošku seš v kruhu s tím, že no, jaký kapitol jí dáš příště, že jo? Prostě, už by se s tím nějak mělo něco teda si jít do toho, že jo, vlastně, no. To bych přesně chtěla, ale jako bych bojím se do toho kousnout. Máš jít do výjimek, máš jít za výjimkama, je to jedna z možností, je to teda zase spíš tím směrem na řešení orientovaným, ale tak, dobře. A nebo se teda rozlížet po těch rozdílech, co může být horšího než bolest, nebo čím tato bolest je teda lepší. Jo, co ti umožňuje v životě, co ti dává, co tě připravuje. A kdyby jsi neměla ani bolest, ani to trápení tehdejší, co by si měla v životě? Mnohé lidi říkají, že to bych měla prázdnou, to si vůbec nedovedu představit. Jo. A kdyby se vám, teda, ono je to nepravděpodobný, ale kdybyste měla doma manžela, který je ohleduplný a respektuje vás, co by vám to přineslo do vašeho života, co nemáte? Čistě jako hypoteticky, jako nevymlouváme jí, jestli manžel je zlej nebo není, jaký je. Sama přemýšlela od té konzultace, jako co já sama, kdybych neměla možnost té supervize tady, s někým to probrat, co sama bych to, tak jediný opravdu, co mě napadlo, co bych jako řekla, že bych se nebála do toho jít, bylo, já jsem si řekla, tak se prostě vykašlat na obě dvě ty knížky, úplně to odstřihnout, i ten život s tou bolestí, ten život před bolestí, a zkusit rozvíjet teda úplně nový příběh, bez jakoby té minulosti. Jo, pokud ta minulost je takováhle tíživá, tak zkusit nějak prostě jakoby úplně jiný příběh. Jo. A teď mě zajímá, jako co ty mi na to právě, jako, říká, jsem začátečník plác nebo začátečník. Já mám pocit, že čím víc se v tom plácám, tím větší jsem začátečník. Tak to bývá, takový pocit bývá. A tak jako jsem si říkala, když bych neměla tuhle tu úžasnou možnost, jak bych si s tím prostě poradila sama. Jo. No. To je dobrá myšlenka, to je dobrý nápad. To bylo jako jediný, takže nový příběh. Úplně prostě jak bys to udělala? No, ty se právě už jako nedomyslela, ale začali jsme, pokusili jsme se o nějakou tu externalizaci té bolesti, začaly tam jakoby vylézat nějaký zajímavý věci, tak jestli pak od toho by prostě bych se nemohla nějak jakoby odpíchnout, jo, navázat na to, rozvíjet to víc, teda tady to jít od té niti a jestli by se tam pak teda odkryla a možnost úplně toho nového alternativního příběhu. Co tě od toho odrazuje, že jsi to už teď
nejistota. Ta moje nejistota, ty mý nedostateční, jestli je to dobrá cesta, jestli prostě jakoby jsem dostatečný. Mně taky napadá, že vlastně ta potíž je přesně tato tvoje nejistota, jakou cestou se dát. Ne, že bys potom jí neuměla jít, ale že teď možná ta tvoje těžkost je, že seš na křižovatce a bojíš se jít tím směrem nebo tamtím směrem. Ne, že bys na to pak neměla prostředky sem dát, nebo taky možná ne nějak zvláštní, ale určitě bys se s nějak poradila. Když tohle je to nejhorší, to přešlapování, abych něco nepokazila a tak dále. Že? A přitom zároveň vnímám, že tady přesně tady to jako pošlapování, jestli by to nakonec neubližuje víc, než když bych jako se rozhybala aspoň nějakou cestou jít. Neubližuje tobě, myslíš? No i ty klientky ve finále. Prostě jestli ona jako získá pocit, že sem chodí a pošlapuje se jenom na místě, tak že by to bylo. Ptáš se jí, jaký to dneska bylo, co si odnášíte? No, to se jí ptám, že jsem se naučila jako na každý konzultaci tak nějak jako klást v závěru. No a tahle paní mi vždycky řekne, že ne. Že neví, k čemu že to neví, bylo. Že potřebuje ten postup a potřebuje, aby ty myšlenky nějak ještě dozněly a že pak nad tím přemýšlí ještě jakoby doma. A to je pravidelná odpověď tady to. Tak to já bych se jí teda zeptal příště hned na začátku, jaká byla ta minulá konzultace. Jo, na to a jak se projevila v tom mezidobí. Jo. Když řekne zase, že neví, tak je ta otázka, no jako, ale proč si se teda teď chodíte? Abych vám ráda byla užitečná. Ale víš, co jsme tady zase u toho, jako by jsme uvnitř jejího předpokladu, ten je nad náma, nebo ten celý dům. Jestli já si můžu dovolit lepší život. No. Jestli já si můžu dovolit respektující okolí, ale taky jestli, za prvý, jestli tomu můžu uvěřit. Ale s tím bych teda, to by byla asi moje cesta, že bych šel za tímhle tím předpokladem, za který drží ten její problémový příběh i svoje její bolesti. To jsme říkali, že to je až fyzická bolest na prsou, nebo že nemůže dejít, že nemůže zase vyšlet. No, mám nějaké zuby, záda a břicho. Zuby, záda, břicho. Jo. A bere nějaký analgetika nebo prášky proti bolesti? Nebo? Teď ne, protože tě Málo. A ještě půjde. Brala i antidepresiva, předtím byla medikovaná, ukázala na psychiatrii, ale kvůli tomu plánovali to těhotenství. Vlastně jo, co je to depresivní obraz života? Jo. Jo. Ne, že nemám nic hezkýho v životě, ale že nemůžu uvěřit, že to můžu mít. Víš, to jsou takový jako... Naprosto s tebou souhlasím, ale přijde mi, že to jsou tak velký předpoklady, že kdybych jako to odhalila nějak najednou nebo hodně brzy, že se jí to zhrudí celý jednovaček z karpce, ten život. Víš, že jakoby otřesu něčím tak podstatným v tom jejím životě. Ale o to je terapie. Jako postupně začít spíš, když vezmu ten domeček z karet, tak ho začít rozebírat jakoby postupně odzhora, jestli není lepší, než vzít za ty základy a říct, no to se vám to pěkně zasypalo, podívejte. Zkus si to Evi představit. Zkus se do ní vžít. A přišla bys ke mně na konzultaci, jak se na tebe kouká. Kdyby jsi mě říkala, že tenkrát to bylo vlastně horší, než to je teď. A že ten partner je takovej a makovej. A já bych se tě zeptal. A věříte vy vůbec, že byste mohla mít lepší život? Je to pro vás uvěření? Při ty zkušenosti, kterou mám? Co bys to udělal? Protože jsem zhroutil svět. Proč? No, právě. Zhroutí se iluze, No, ale ta iluze, jako v některých případech ta iluze neznamená ten svět právě, že víš? No, a nebo kdybych, tak ještě jinak ti to řekl. Já nechci to jenom jako se... Já bych ne, mě ještě napadá, když je něco možná šetrnějšího. Já se vás chci zeptat, než se vás na něco zeptám, tak já vám chci říct, že já bych vám, jak to poslouchám, kolik má
máte bolesti a měla jste v životě, že bych vám přál něco lepšího a že byste teda sakra zasloužila lepší život a je mi to moc líto. Dovedete si vy představit, že byste mohla mít lepší život. A věříte tomu vůbec, protože lidi, kteří mají tolik bolesti v sobě, moje zkušenost je, že tomu kolikrát ani nemůžou už uvěřit. Ale pak mají jiný trápení. To, že to tak bude nafut, trápení ty definitivní. A to je horší než aktuální bolest. Bez naděje do budoucna je totiž vůbec to nejstrašnější. Čili já tohletou otázkou jí otvírám budoucnost vlastně, kterou ona nemá, kterou si ona vzala. Teda, když teda věří za tento předpoklad, toto pověření, že jo. A to je součást jejího příběhu. Jo. Já myslím, že nemůžeš utíct a dělat nový příběhy, protože v tom novém příběhu je obsažená tato propast a toto trápení, který ona si vleče za sebou. Čili já myslím, že nemáme jinou šanci, než právě naopak do toho jít. Alternativa k tvoje, k opatrnému do toho chodit kolem toho, aby jsi neublížila, je do toho přece trošku šlápnout. Do toho. Jinak ta terapie nemá tu váhu. Taky. Je to sice opatrný, ale je to jako lék, který nelék, který jako, je to placebo. Já bych vám to přál, ale já nevím, jestli vy si to umíte představit vůbec. Že by něco takového ve vašem životě bylo možné. Co je na ty otázce tak rozdílivé? Lidi, kteří jsou dlouho hladoví, ztrácejí jako chuť, že jsou dlouhodobě podvýživení, jedí prostě, já nevím, kopičku rýže, tak ztrácejí chutě. A už si ani nepředstaví, jak chutnají brambory, kuře, jak voněj. To bych taky mohl říct takovou analogii, jo? Když je někdo tak dlouho let mladovej, tak si ani nepředstaví, že by mohl. Jo? A jsou lidi pak, že válečná generace, která si šetří jídlo, jako by byla válka, i když už mají dostatek. Že člověk má prostě, člověk každý reaguje na svůj život, dobrý nebo zlej. Jo? A mně se zdá, to teda mám takový podezření na vás, jestli byste se neodnaučila počítat s tím, že můžete taky žít šťastný život. Ale to je takový podezření. Důležité je, jak to cítíte vy. Co ti dává sílu přepovědět? Strach a obavy a děs a růzů. To nemůže říct, natáčíš to. Dali, jo. Tak to potom nepřeložím. Já opravdu asi jako prostě trpím tím strachem, ale že nevím, jako si říkal, že nemůžeme nikomu ublížit, ale furt tam prostě mám nějakou nejistotu. A takhle, když si prostě o tom popovídám, buď s tebou, s Markétou nebo s Honzou, prostě s někým, v jeho schopnosti věřím, o kom jsem přesvědčila, že je to prostě profík na pravém místě, tak jako mi to dodá přesně takový ten chybící kousek té odvahy, máš to z té supervize, tam jsem o tom bavila, tak to zkus. A jak to zkusím, tak už pak, jako přesně jak jsi říkal, pak už vím, pak už jedu, pak už to jako nepustím. Ale... Ještě mě napadá, přerámovat ten tvůj strach, kouknout se na něj, abys neublížila, kouknout se na něj ještě trošku jiného úhlu. A napadá mě, jestli ty náhodou nemáš respekt před lidskou bolestí, když je jí hodně, ty bolesti. Obzvláště, když je opravdu nesrovnatelný s tím, co ty si zažíváš v životě. Jo, jako někdo má respekt před stářím, před staršíma lidma, jako jak já můžu radit starší paní, když může být její dcera. A někdo má velký respekt, a hodně lidí máme velký respekt před velkou bolestí. Ale
to je jejich život, oni v tom žijou, oni v tom pekle už jsou, čili, jo, čili ty se mi zdá, nemá šanci jí víc vytěsit, než jak už ona je vytěšená, nebo ona už v tom pekle je. Ono to nejhorší se jí už totiž stalo. A může to dopadnout tak, že její život bude takhle pokračovat a druhou bude jenom lepší. Takže cokoliv vlastně uděláš, aby si torpédoval ten pocit její samozřejmosti, teda, jestli to tak je, že já tady si takhle vymečím, tak ověření a taky klidu pocitu, jestli ti to hraje s pocitem znicovat, ona už to pekle je, protože ona nevěří, nebo mám pochybnost, mám podezření, paní, že nevěříte, že si můžete dokonce představit, že byste mohla žít lepší život. A podle toho, jak pak bude reagovat, můžeme rozšířit, můžeme se porozhlédnout, kdo a dát remembering. Kdo ve vašem životě, nebo witnessing, že jo, kdo ve vašem životě může dosvědčit, že vy jste holka, která ten život byť začal tak neradostně dostane na úroveň, že bude šťastná. Kdo ve vašem životě se umí, nebo se uměl na vás dívat, že to moje umí podívat, kdo se uměl podívat na vás jako na děvče, který určitě čeká šťastný život, já tomu věřím. Kdo na druhém místě? Kdybych se zeptala vašeho manžela, jestli si zasloužíte lepší život, nebo co by mi asi řekl, že jo? Řekl, ne, je to mrcha, nezaslouží, nebo co by vám na to, já bych se neřekl, že jo? Kdybych jenom teď začal mluvit, tam nebude kazatelce. Kdybych se vašich dětí zeptal, a kdybych se vašich dětí zeptal, jaký štěstí můj může maminku potkat, za co by byla ráda, co by mu řekl. To je vlastně veliký téma, který teď se k němu nemůžete dostat, protože tam sedí ta bolest, jako žába na prameni, a sedí i na tobě. Možná, Evi, že v tom strachu je taky tvoje citlivost na ní, že na tebe přenesla, že ty si nasála její strach říct si, no, co já bych měla bez ty bolesti. Že to, co říkáš, že si mohla těch otázků potřást, je možná přesně to, co ona ti zakazuje, jakoby. Odrazuje, že jako ještě šlapat do člověka, který má trápit, ještě do něj kupat. No. Ale jestli je to kupání, to je ta velká otázka. Já tomu nevěřím. No. Jsem jednou na okrese, že to jsem vám říkal, to je ta moje slavná psychiatrická paní, jak jsem tam byl sám na okrese, jediný cvokář, paní psychiatrině měla dovolenou a přišla paní, že měla důchodkyně na antidepresivech a začala se stěžovat a já jí říkám už tak trochu ze zoufalství, no jestli to máte zapotřebí. A to je něco podobného, co teď doporučuju to ty. A řekla, no nevím, povídala, rozloučili jsme se za týdne telefonu psychiatrině, co si jí řekl, proč dá se něco špatný, ne, paní chodí po roky cenej. Nadává, že jestli má to do toho zapotřebí, já se mi snížila antidepresiva, ona už má depresi, ona má vztek a ona bojuje. No taky. Jo, myslím, že to je něco podobné, já jsem to ani netušil, že to bude mít takový účinek. Jo. Jo, čili jestli to máte zapotřebí, už ani nevěřit, jo, jak se vlastně člověk trestá sám, jeho život ho trestá, a člověk se trestá sám, že si řekne, a teď si to ani nezasloužil. Jedna je ta bolest a druhá je ta beznaděj. Ale to je autorský rozhodnutí, že já to tak vezmu. Že já se na toho autora můžu zeptat. Paní, ty vy, ale jste nestává.
bolest ještě v tu chvíli zůstává, ale kdybyste mohla mít tu naději, co tam by vás ta naděje vedla? A to už je taky do příběhu nějakého. Co by vás třeba čekalo dneska, když odejdete ode mě? Když budete vybavená tím, že si to budete přát, že si to přijdete prostě tomu uvěřit. Že budete moct uvěřit, to je komplikované. Budete moct uvěřit, že vás čeká lepší život. Já tě nechci přesvědčit, to určitě ne. Asi supervizně je hodně důležitý, teda, proč se toho tak bojíš, že vlastně toho, nebo proč se bojíš dát i takovou otázku. Já mám něco víc, ale... Jo, já to ani nevnímám, že mě jako přesvědčuješ, nebo tak jako to příjemné to povídání, zase prostě vidím jiný úhel pohledu, než jenom ten můj nějaký prostě, ze kterého já cítím, že se asi potřebuji nějak osvobodit, mám v tomhle tom nějak jako fungovat, že to prostě jakoby úplně nejde takhle. Když ty to myšle dneska prodám, když ty to myšle dneska jako zaobalit, že to tak jako hladí, když to říkáš ty věci. Jo, co ti umožní udělat ten druhý krok, že jo, a třetí krok, prostě opravdu nejenom jednu otázku, že jo, ale vlastně pokračovat, že jo. Co ti může dát odvahu nebo umožnit ti, že jo, nemít respekt před bolestí a nemít respekt před tou paní, že jo, před její, před ten náš úkol je přát jej ten lepší život. No. To přání naše, že jo, to je přesně ten terapeutický postoj, i lidský, že jo, že ale, a tohle, když si to opakovat, mít to na papíře a když na to zapomeneš, nebo ještě na co se zeptat, tak se koupí, že jo. Já jim ale přece přeju lepší život. A když jim přeju lepší život, jak se mi tohle bude poslouchat, co ona mi říká? A můžeš na to reagovat, že to mě je líto. Když bychom šli na výjimky, že jo, a rozšiřovali je, to je teda taky jedna možnost. No. Já se toho trošku bojím, teda zase tak prostě. Já bych se toho bál, že nezmění to její postoj. Jo. Protože tam je ta žádná upravená. Že? A na to je potřeba si posvítit, že to fakt jí nenapadne samotná. To je to nový, vnesení toho nového pohledu. Je možný, možná i tou cestou k té kapitole, když se ptáš po těch variantách, že k té kapitole, kde byla bolest, ale nebylo dominující, co tam teda bylo dominující, co to bylo za život tím pádem, že jo. Co dělala teda jinak, to je otázka jak narativní, tak i na řešení, to je jedna. Co dělala teda jinak, co jí umožnilo, že jo. Že bolest nebyla dominující, co tam bylo dominující. Ale já bych se na tyhle výjimky ptal právě, jo, proto, no jo, takže dál bych se vás tenkrát zeptal, že věříte, že budete mít lepší život, co byste mi řekl tenkrát? A co mi říkáte dneska? A čím se to liší? Zase pracovat se rozdílem, že? To je pořád inspirace. Cokoliv, co ti paní říká, může být jinak a může to být víc, nebo to může být méně, nebo to může být právě opak toho. To jsou všechno rozdíly.
A to stačí. Říkala jsi, že máš mnoho otázek, že možná dokonce ani stačíš všechny probrat se mnou. Jak jsme na tom? Kam jsme došli? Jo, tak teď, co se týče aktuální právě, že... Když jsme zapověděli tu velkou otázku, když se budu držet toho názvu těch dvou pekel, když klienti mi prostě přijde jakýkoliv klient a prostě jsou tam ty dvě pekla, tak to já myslím, že to jsem získala více než jako vyčerpávající odpověď, co s tím, jak s tím. Na tu otázku, co jsem říkala, jako jsem měla pochybnosti, když to byl víc monolog, než nějaká diskuze naše, tak já myslím, že to bylo na to, co jsem taky nějak odpověděl. Tam se mi zase výšput motá takový ty poučky z výcviku, který chápu, že prostě musí pro to učení vejít, jo, ale pak ta praxe kolikrát je prostě jiná. Říkám třeba teď s tím, a teď to mám natočit, a mám to tam pustit a vím, že to takhle prostě jako nemá být. Tak jako to se mi ještě trochu motá, říkám, že jako zase to čas všechno vytříbí. No určitě. Takže zvíří, že se teď opravdu cítím, jak kdybych toho znala mít než na začátku, to jako je fakt. Ale nevím, jestli to je tím, že se to by víc všímám. Jo, čili ta reflexe tvoje, nebo tvoje reflexivita se enormně zvětšila, což je na jednu stranu určitě hezký a bez toho to nejde, ale zároveň ti nabubřela tak, že ti brání v jednání reflexe, že se příliš sebekritická. A možná s tím jakoby souvisí takový jako téma, co si jakoby já začínám připouštět, že asi jako málo, že to budu muset nějak rychle jako pořešit. A trošku mě na to upozornil váš jako pražský výtah, kdy jsme brali. Já jsem si jako uvědomila, že mám jako víceméně pocit, že se nacházím v období, že se jako necítím bezpečí ani v tom přízemí. Ani v tom bytí sama za sebe teďka, jo. A teď já byl mám dělat cvak a přejet do patra a něco dělat. Možná, že to mám takhle jako všechno teďka spěně promotané, jak si to prostě začínám uvědomovat a připouštět, věci, že asi jako je nejvyšší čas s tím něco jako udělat, že to úplně nejde takhle fungovat. To je jedna z mých otázek. Jak se má pak ten terapeut prostě ošetřit? Co na to? Já mám pocit, že jako nemám nějaký nouzový režim, že sem přijdu, zabouchnu dveře, udělám střih a je tady jako Eva terapeut. Ale mám tam prostě někde to, že když opravdu se chybnu toho vašeho výtahu, který jako mi v tom docela pomohl, že v tom přízemí se já teď jako Eva člověk se prostě necítím. Kde máš ty zdroje jako Eva člověk? Kde ty máš zdroje radost? Co ty pro sebe hezkýho uděláš? Nejenom děti, maminka dneska tohle má ten svůj den. Tak zkuste mi nepřidělat z práci. No ale co Eva sama si může dát? No právě, a co jsem si tak jako ocitla. On prostě život nikdy nejde, tak jak by měl mít, co se vám povídá. A když jsem se prostě jako ocitla v situaci, kde jako mám stupit jako klienty křičet a tohle to vy tady řešíte, kdybyste viděli, co řeším já, já ten Krista Pána. Já si říkám, tak to asi není v pořádku, takže to prostě jako nejde. Ať řeším, co řeším, tak jako to nemůžu vůbec jako takhle mezi tím obsahovat. Co dneska večer udělat jasky, prosím? Jsi. Případně s pomocí druhých. To jsem tady nějak zapracovat. Co tě dneska večer hezky může čekat a ty si tomu teda vůbec můžeš uvěřit. Hezky večer. A už jsme tam. Jo, my jsme tam. Jsme zase tam. Jo, je to tak. No. Je to tak.
nejprve to musíš uvěřit a pak můžeš tady něco s tím dělat. No. Zaslouží si to nebo nedá se to zaslouží. Já jsem se jako převácovat většinou, jako by mám takový, jako, že jsem spíš optimista, že to všechno jako vyhazuju. To nějak netrápí. A teď jsem se nechala nějak jako převácovat upřímně. To je trápení silných lidí a silných ženských, že toho hodně unesou. A to je právě takový ten problém, když lidi s tímhle, že neuneseme. Tak je to máme je to blbý, moc. Je to moc, no. No takže to je otázka, kterou já řeším čím dál tím intenzivně, co ne? Jak jakoby pečovat o sebe, jako o člověka, abych mohla fungovat já jako ten terapeut, dobře. No. Co ti v životě fungovalo v tomhle stranu? To je totálně to téma, ale jenom trošku jenom čeká. No, takže to je asi jako nejbližší určitě rodina, přátelé, to jako určitě je takový jakože dobrý zdravý. Jednak na ně můžu v tom, co mě tíží, tak že na ně můžu vyplivnout. Jednak vím, že s ním dokážu nemyslet. Co mě tíží, že se s nima dokážu jako bavit. No, bez nich člověče mám nějak nevím, co bez nich. Bývala spousta koníčků, spousta jako, takovýchhle zájmů bývalo, ale co nějak jako šlo. Z nedostatku času všechno pěkně někam do ústraní. Dobře, můžeš si s někým, s manželem, nevím, dneska večer popovídat o tom, co ti tíží? Ty to určitě můžu. No. Spíš je to takový, že já se tomu ještě bráním, víš, že jako já ještě potom úplně o tom všem, co za nás potkalo společně s manželem, jako společně, tak tomu jako nějak nechci, ale dokážu ještě mluvit, víš, ale jako už cítím to, že prostě budu muset asi, že jako nic jiného nezbývá, že to držím v sobě, mi prostě nefunguje. Podělit se o to, co táhneš na své bedre. Tak, no. Takže spíš jsem prostě doteď hrála takovýho jako mrtvýho brouka. To nevidím, ale to třeba zmizí. To nebude, když budu dělat, že to není. Čili mě to nefunguje. No. Jsme dostali daleko, nebo respektive blízko, že jo, k tomu. A já jsem přesvědčila, že nejlepší to nefunguje prostě. Takhle si nedovede pomoct sám sobě občas. No určitě, to no, samozřejmě. Já nic jiného. Proto potřebujeme druhýho. Že? No tak, s čím odcházíš dneska? Myslím tak jako jenom souhrně, nemusíme to teď recitovat. To, co jsem si já tady postrhla. Prostě něco, na co jsi už řekla, jenom tak jako... No. Takový schrk, sečte se potrhne a vyjde z toho jaká větička. Sečte se potrhne, tady jsem si to poprvé udělala, vykřičení testu vystih jednou větou, takže úplně mě to pláclo. Nemít respekt před bolestí, mít respekt před klientkou. To jsou ksakru dvě naprosto rozdílné věci. A jestli já prostě nemám problém, tak vůbec jako v té terapii, nejenom s tou paní, ale v terapii vůbec, že prostě jako ten problém. A pak mi z toho vyplývá právě to, že se bojím šlápnout, aby se jim nezhroutil svět. Protože tam nemám přesně tady to, co ty si dokázal vystihnout jednou větou. Protože když ti splývá celá paní s tím, s tou její bolestí, no tak když chmátnu na její bolest, no tak chmátnu vlastně na celou a nic nezbyde z ní, že jo? Když to, když... A to oddělení už je tím, já vám přeju lepší život. No. To už je oddělení od ty bolesti přece. To ta bolest neříká. No prostě to tebe šije, že jo? Čiže tento postoj sám o sobě už je vlastně uvolňující. Vlastně. A ten mi dává to oprávnění se nebát. Pak šlo to takhle říct, protože sakra, já vám přeju,
Jak vám je, když mě je z toho blbě, když já to poslouchám, co to máte za život? Tím projevuju vlastně citlivost učení. Co ona tolik nemá, nikdo, kdo dlouho trpí, tak by to už otupěle. Tak to je zásadní dneska pro mě naprosto, že to zase prostě jako něco, co... Na čem pracovat? Prostě mám pocit, že na těch našich supervizích zjišťuju, že už to není úplně tak jakoby o těch technikách, že tam samozřejmě je co trénovat, je co dělovat, to ne, že ne, ale ten základ tam prostě je. Vím prostě jakoby tam jít, kam to směřovat, ale je to o takovýchhle těch věcech, co se asi nedají naučit ve výcviku, co se prostě musí v té praxi narazit a je, a to je ten můj problém. S tím já musím něco dělat. Posledně jsme řešili vlastně, že se bojím reflektovat ty pocity těch klientů nebo i svoje pocity našich, to je terapie. Teďka zase vylezlo tady to, takže to já prostě už vnímám jakoby něco hodně konkrétního k mojí osobě, o čem já musím zapracovat. No. Abych prostě vůbec v tomhletu mohla nějak kvalitně fungovat, tak to jsou moje témata, které já jako nějak, na kterých já musím zpracovat. To je to uznat. Taky supervizní téma na příští klidně. Jsem zvědavý na příště, jak to bude vypadat.